různé materiály. Co tedy na dnešní přehlídce uvidíme? Vystoupí zde krásné modelky, které vám předvedou originální modely. Uvidíme i modely pro pány? Samozřejmě, ani na pánskou módu jsme nezapomněli. Než začneme, rádi bychom poděkovali našim sponzorům z řádu rodičů 6A. Bez nich by tyto nádherné modely nikdy nevznikly. Děkujeme. Přejeme vám příjemnou zábavu a doufáme, že se vám naše přehlídka bude líbit. A teď už přichází naše první modelka se svým modelem Crazy Joke. Milovníci karet her, máme tu pro vás model, se kterým můžete osvítit autorovou karty a večerné poslední s přáteli. Vášnivý sběrači Cček. Vidíte originální model C. Nezapomeneme ani na model pro jedinečnou příležitost. Svatební šaty, zelený květ, zastavit se s námi. V tomto modelu vážení určitě neutečeme. Na procházku, na nákupy, na cestování je velmi vhodný model lodička. Nikde na cestách se rozhodně nebudete vidět. Společenské šaty s vlečkou. Naše modelka předvádí model růže. Všimněte si náramku, který zdobí její zápěstí. Na procházku, na nákupy i na cestování je velmi vhodný model lodička. Nikde na cestách se rozhodně nebudete vidět. Pláž do neforma, zaručeně nepromokavý. Předvádí náš manekín, model nese název Si vrší. S kamarádkou do čelny určitě zajdete v našem modelu. Model se žene pod názvem Tékane. Náš manekín předvádí svůj model Element. Chcete poutat, pak je tento model určen právě pro vás. A co říkáte na model Brčko? Procházet se do parku či proudy na pláži bude užitkem. Jarní květ. To je další model, který překvapí. Chodí se jak do parku, tak může. Tak tyhle šaty by vám záviděla i první dáma. Na ples, na koncert i na výjimečnou příležitost se hodí náš model Black Hero. A to už je závěr naší přehlídky. Všechny modely, které jste viděli, vznikly dílně v 6A pod vedením paní Květy Novotné.